Čau, čau, vítejte u tohoto videa na mém kanále. Dneska to nebudou tak úplně herní ochutnávky, dneska to bude totiž další díl z Downlandu. A stáhneme si, jak už všichni asi vidíte a poznáváte, ano, bude to Camtasia Studio 8. Jsme zase, jako u obé studia, jsme prostě na domovské stránce tady toho programu. Dáme stáhnout, ono to pak jde i jako, že jo, kreknout takhle, takže tak dali jsme stahovat. Já to už stahovat nebudu, protože už jsem si to stáhnul. Zajímavý, že to má tady to o 1 MB míň, ale tak co řešit. Otevřem to. Ano. A tady si můžeme vybrat jazyk, takže anglicky, francouzsky a německy, asi. OK. Tak. Já nevím, jestli mě slyšíte, protože ono je zase docela brzo ráno, prostě já těch víkendů využívám, že stávám brzo. A tak nesmím zas moc nahlas mluvit, jako odpoledne, protože já se nemůžu zbudit celý, že jo, tady v sídliště. Další. Tady to musíte přijmout, i když nechcete, takže to je stejně jedno. Další, tak, tady si můžete dát licenční klíč, zadáte tam jakýkoliv mám jméno a klíč jsou nějaký čísla, můžete tam zkusit napsat jakýkoliv čísla, ono by to chvilku mělo fungovat. Tak ten program je asi chytřejší než já v tuhle chvíli, protože ve starých verzích to šlo. Ne, já jsem zavřel tu instalaci, sakra. Tak znova. Omlouvám, tak to rychle proskáčem. Ve starých to šlo, teďka to už nejde. Zajímavý, tyjo. Kam ten svět spěje, tyjo. No, tak se ukážu. Tak jo, dáme teda trial a já vám možná pak napíšu ten klíč do toho, protože já mám někde napsaný, který fungoval. Next, této si můžete vybrat, kam zase to chcete hodit. Next, této bych nedával, protože já vám to klidně ukážu, jo. Zapnete PowerPoint. Tady si dáte třeba, já nevím, prázdnou nebo nějakou prostě prezentaci. Tak, já vám to zmenším trošku. Tak, a tady nahoře, vedle souboru, budete mít prostě, že můžete natáčet tu prezentaci pomocí tady Camtasie. Já nevím, mně se to tam moc nelíbilo, bylo to tam k ničemu a hlavně vám furt tam skákají reklamy, takže já to tam nedávám. Ano, ano, instalovat. Ano. Tak vidíte, jak to je rychlý a prostě já to nechápu, ale zřejmě to funguje. Aha, tak ono to pojede tak asi pětkrát, no tak dobrý, no. Potřebuji vysmrkat, sakra. Jo, a taky vám ještě chci... Já to teda udělám v jiném videu. V příštím videu už bude webkamera. Pozor. Ale chci se vám... Nebo chci vám spíš poděkovat za to, že furt přibývají neskutečně odběratelé prostě. Že se to strašně přehouplo v posledních chvílích a děkuju. A taky zhlédnutí dohromady na všech videích už je přes 1000 zhlédnutí dohromady. Což je ohromný úspěch, takže děkuju. Ale to řeknu pak v jiném videu. Tak hlavně musíme nainstalovat Camtasii. Se musím vysmrkat. Tak finish. Teďka se vám otevře reklama, že jo, děkujeme, že jste si nainstalovali Camtasii.
Jasný. Tak, zkusíme to otevřít teda. Tak, on se nainstaloval dokonce ten Camtasia Recorder. To je takovej prostě nahrávací ten a nenatáčí to tak kvalitně, jak tím, čím natáčím já, takže... Já bych to moc nepoužíval zas. Tak. Jo, verze 8.6. Jsem tu Camtasii, když jsem ji odinstaloval z počítače, abych vám mohl ukázat, jak ji nainstalovat. Tak to byla verze 8.2. Teďka to je verze 8.6. Celkem zajímavý, co? A je. Další. Ne, nechci to platit. Tak si něco najdem na internetu, prostě ne. Nebudeme to řešit. Tady vidíte, že to mám všechno už proklikaný. Jsem se snažil ten klíč získat, ale podařilo se. Tak. Možná tady jsem to získal. Počkej, tady je i dokonce Camtasia, nebo Camtasia Studio 8. Takže... Tak se ukáž. Se to podle mě nepůjde. Jo? Dobrý, tak na 5 dní to jde, hele. Máme takový štěstí, dalo by se říct. Tak. Se nám to spouští, ono to... Welcome to the new Camtasia Studio. Se to úvodní encourage... video, to úplně nesnáším. Divný chlap tam je. Ne, nechci otevřít projekt. Ten, no, to už řešit nebudem, to vás asi už nezajímá, to když tak budou nějaký tutoriály z toho potom. Takže já se s váma asi tímhle s tím rozloučím, doufám, že si Camtasia nainstalujete a... Yeah.